Zdar, tady Jan za vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve. A jak můžete vidět, tak my jsme na novém místě. Jsme teda opět na mapě Central po delší době, po tom, co se tak nějak trošku jako uklidnilo to tady. A hlavně, co jsem se tak nějak jako zase rozhodl k tomu, že tady budeme pokračovat. Protože do té doby to bylo takový docela nejistý. Nicméně první informace pro všechny, na který se určitě všichni budete ptát, je, kdy vyjde raid, tak moje odpověď zní, až vyjde, tak vyjde. Prostě v současné době na to nemám chuť a nechci to téma znova otevírat. Bylo to velice nepříjemný, prostě nedělá mi to dobře. V momentě, kdy mě se snaží prostě někdo očernit, tak v ten moment prostě nelíbí se mi to. Takže až bude, tak bude. Do té doby prostě neřešte. Děkuju. Tak, to bylo jedna věc. A druhá věc je, že vy se asi ptáte nejspíš, kde to jsme. Tak, jak můžete vidět, jsme v takové velikánské jeskyni, kde teďka budeme mít nějaké útočiště. Je to vlastně de facto to poslední, co nám zbylo. Máme tady jednoho spina a to je všechno. Žádný jiný zvíře nemáme. S tím, že teda, co budeme dělat dneska, je to, že já tady mám přichystané nějaké věci. Něco je tady ještě jakoby za, co Senka přivezlo v momentě, kdy ještě jsme byli rozestaveni. Tady jsme měli takovou záchytnou základnu. S tím, že z tohohle se teda stává v současné době náš hlavní stan. A my tady trošičku pořešíme ty, ještě o jednu to chci dát, vejš. Počkat, čtyřku, jo, pořešíme tady zdi a pak tady uděláme nějaký celingy, trošičku to tady zazdíme, postavíme si tady dveře a u té příležitosti já se musím podívat, jestli vůbec my tady nemáme nic, co by sbíralo totiž ty. My tady nemáme nic, co by totiž sbíralo, jak se to jmenuje, nějaký bobule. Což bude asi docela nepříjemná záležitost, protože bobule my budeme potřebovat. A hlavně tady nemám ani nic, co by nějakým způsobem řešilo nějak kamen nebo něco podobného. Hlavně v tomhletom, jak můžete vidět, tak nemáme vůbec žádný vybavení. To znamená, že prostě budeme muset to tady nějak vybavit, tam je postavený vlastně takový molo, který by nás mělo nějakým způsobem prostě někam dovíst, to nevím, to tady stavili kluci, to se budu muset potom zeptat, tamhle to vlastně, tamhle ten ostrůvek, takže asi tam někam půjdeme. Jinak je tady docela všechno v tomhletom ostrůvku, takže jako docela dobrý místo, nebo respektive tady v té jeskyni. Blbý je, že občas se takhle jako zrcadlej na zemi, ty stromy a tady ty věci, to je, vypadá, jak by tady bylo vlhko a je tady furt zima strašná. A co jsem si všimnul, tak normálně dinové jsou tady jako zasekaní, že se jako dokud na ně nezautočím, tak se prostě nehejbou. Jo. A vypadá to vlastně asi nějak takhle. Jo, že on prostě jako stojí. A když mu dám ránu, tak on teprve začne jako fungovat nějak. Jo. Ale jinak prostě stojí a čumí. Což jako jedna výhoda na to, že nás tady nenapadne žádný val, no, malinko jako nevýhoda, že to vypadá tak jako divně, no. Ale tak jako nedá se svítit. Jinak je to tady docela velký, takže tady to teďka asi budeme nějakým způsobem obydlovat. V současné době tady hraju sám, protože kluci ještě pořád se nedostali do nálady, kdyby tady chtěli nějakým způsobem jako pokračovat. Což samozřejmě rozumím, tím pádem nějakým způsobem na ně netlačím ani. Jejich volba, takže samozřejmě v pohodě, zatím si tady budeme hrát tak nějak v klidečku sami. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. A s tím, že ještě pro vás mám jednu takovou důležitou informaci, chystám pro vás jakoby takovou malinkatou novinku. Zase je to z prostředí Arku, takže se nemusíte bát, že byste o něco prostě jako přišli, nebo že bychom nějak Ark omezili, to vůbec. Ale uvidíme. Máme rozjetý takový velice, velice privátní projekt, který bude jenom prostě pro pár vybraných jedinců. A to bude docela zajímavá věc, jsem zvědavý prostě, jak se vám to bude líbit. Určitě udělám to, že budu přetáčet dopředu, takže nemusíte se ptát, kdy to bude, až to bude, tak to vyjde. Takže asi tak. A počkej, já potřebuji, tady bych chtěl udělat celingy. Tady bych nějaký ale měl mít, myslím, hotový. Tady nějaký byly a já určitě tady už to tisíckrát viděli a já jsem je přijel už asi, tady jsou. Ale 24, tohle dáme sem, tak tohle dáme sem, čtyřka, pojď o jedno vejš. Uvidíme, nakolik vyjde.
V nejhorším rozbijeme nějaký ty zdi na matroš a uděláme ještě celingy. No, to asi nebude stačit, mám takový špatný pocit. Takže budeme muset rozbit asi nějaký ty zdi, nebo po případě budeme rozebrat trošku toho mola, aby jsme se tady byli schopni takhle jakoby aspoň minimálně schovat. A samozřejmě rozumím tomu, že to není úplně ideální, ale je to furt lepší než drátem do oka. Tak, hele, my si budeme muset, no tak to určitě nevystačí, 9 celingů, OK. My si budeme muset udělat určitě nějaký ty, nějaký dveře. Tady aspoň nějakou, aspoň aby jsme měli pocit, že jsme tak nějak jako chránění. Protože tady samozřejmě jedna střela z raketometu a je vyřešeno. Jo, tady do těch kamenných věcí to vůbec nic nevydrží. Což jsem si teda myslel jakoby z PvEčka, že to teda vydrží víc, ale očividně ne. Tak, máme ještě mi nějaký ty zdi, nebo kolik tady, jak jsme tady na tom. Tohle potřebujeme, toto budeme potřebovat. Tady v této jeskyni je výhoda, že je tady furt světlo, takže to je takový jako příjemný docela. Hele, dej mi celink, ukaž. Celink, celink, jeden můžu udělat, no jo. Není víc kamene, pokud se nepletu. Tak, šup. A hop, mrkneme tady, parádička, nějaký kamínek ještě tady zapomenutý, tak tady jsou nějaký stone pilary, co tady je, tady nějaký kamínek zapomenutý ještě, 6, ok, tak z toho to myslím ani nepostavíme, vememe si nějaký ty zdi, já je rozložím, tak šup, hele, 5, pojď takhle to dej tady, no třeba takhle, tak hop. Ať to nemusíme prostě dělat tak blbě, že bychom tady teďka šli něco lovit. A hlavně si musíme udělat trošku výbavu toho baráčku, jo? Než začneme něco prostě řešit, tak prostě musíme udělat to, že se tady nějakým způsobem zabydlíme. Tak, celink, šup, zase uděláme jenom jeden. Proč? No, málo kamene, OK. Takhle, 5. OK, takhle asi udělám za kamerou, to s tím se teď asi nebudeme trápit. Si myslím, počkej, udělám ještě jeden, ať ze mě vytáhnu ten shooter. Tak, celink, jasně. Tak, budeme mít 3. Což je docela parádička. Tak, pojď sem, vrátím semka zpátky ty zdi. A uděláme si nějaký ty, uděláme si nějaký dřevo, kecám, nějaký ty dveře a tak dále. A tady aspoň něco máme. A taky by to chtělo udělat si smithy stoleček. A já se podívám, jestli na to máme všecko. A na tyhle ty věci. Takže pojď sem, kámo, ukaž i. Dej mi kraftění, smy. Jasně, smithy, ingoty, stony. Dřevo, jasně. To bychom asi měli mít. Nicméně já ještě předtím, než cokoliv začnu dělat, tak udělám to, jestli tady vemu nějakou kůži k sobě. A udělám si hideový brnění, takže hide, ok, takhle, šup, čepku, rukavičky a co mě chybí, fiber, ten bych tady někde měl mít určitě. Tak, pojď kámo, ať tady mě pořád není taková kosa. Hej, to trošku přeběh, jsem se podíval tady na telefon vedle mě a trošku jsem to přelítnul. Takhle, je tady nějaký fiber? Není. Tady takovýhle základní věci nám asi budou malinko chybět tady. Tak, ale to nevadí, tady se to rozjede. Jinak spawnou se tady normálně v týhletý, se tady spawnou normálně rexové a tak, takže jako docela, docela zajímavá ta jeskyně, třeba jenom pro vaše info. Šup, šup. Tak. Inventář. A klidně už to na mě sází. A ok. Janzo, ty seš. Jseš asi unavený, viď? Tak, šup, oblečeme. Tak, uděláme si ten smithy stolek, tady byl nějaký ten, ne, shooter, jasně. Tak, jdeme to rozbít krumpáčem, ale ono možná by to asi bylo lepší, kdybychom to udělali sekerou, ne? Byť hloupou, ne, krumpáčem by to možná mohlo jít, ne? Ukaž. No, 4 flinty stony, to je tak zhruba půl na půl, víc asi ty flinty z toho lítají. Což mi docela nevadí ani teďka. Máme potřeba myslím 50, ne? Toho bylo. My jsme měli 6.
OK, naskočíme na spina, trošku si to tady projedeme. Ať se tady taky trošku... šibrohla. Počkej, jak já to tady mám nastavený? Na tribový chat. Moment, mám to na insertu? Ne. Ne, nic. Nemám to, asi to tady nemám ani nastavený slash. Ne, moment, tak tady někde? Ne, nic. Nemám, neodepíšu, kámo, kdy bude Brawlhalla, nevím vůbec, nemám vůbec ponětí. Strašně dlouho jsem to teďka ani nezapl, takže vůbec netuším. Tak, s tím, že nás teďka nezajímá Brawlhalla, my frčíme pro nějaký shooter. Snad tady něco bude. A tady je kamínek, pěkně. Tak, tady to bude s těmhle zdrojama, to tady bude takový divný, ale tamhle Raptor se dělám. Tady fakt sobě spawnám všecko, což je docela fajn. Tak, šup. Zaberkám jenom flinty, potřebuji stone, ale flinty budu taky potřebovat určitě na šípy. 12. Pojď, jdeme dál. Není v tobě něco zašitý, a lak, ok. Není v tobě něco zašitý, kámo, nějaký shooter? Mohl by být. Dostaneš do HPček. A něco málo vydržíš tady, páč ho tady na něho furt něco atakuje na chudáka. Tak tam bylo myslím 50 těch, ne? Myslím, že 50 šutrů to bylo, kolik jich máme. Když se podívám, 70. OK, myslím si, že můžeme letět naspátek. Pojď. Jo, jo. Krásná práce, krásná práce. Hele, tady je opice. Ne, to není opice, to je ten. To vypadalo jak opice, chvilku už byl takhle otočený blbě. A počkej, co to je tamhle? To je raptor? Ne, nebo co to je tamhle? Jo, to jsou dva raptoři. No a tam je nějaký takový spawnovací místo, kde se takhle jako blbě spawne a oni tam pak jenom takhle jako stojí a nehejbou se, což jako nevadí, no. Je mi to jako víceméně asi jedno. Tak, pojď, kámo. Uděláme si smithy stoleček, ať si můžeme udělat normální nástroje. Tak, ičko, craftit, smithy, co na to nemám. Metal ingot 5 kusů, tak ty určitě máme. A o tom žádná. Tady máme nějaký matroš, takový random. Tak smithy. Tak parádička. No, už to tady za chvilku. Už to tady bude za chvilku vypadat jak ty naši kukaní malí, co jsme měli předtím. No tak se asi nepohnu, že? Poněvadž mám v sobě raketu i toho. Super. Tak. Ale smiťáka. Já to dám asi semka na druhou stranu. Čiže tam asi budeme dělat ty skříně nějak. A je to tam tak nějak jaksi blbě, což nám asi teďka nevadí úplně. Hele, co mi tady potřebujeme? Karno sedlo máme, jasně, to se budeme asi muset naučit. Hele, tohle to budeme potřebovat. Jedno dřevo, tohle a dej mi ten nějaký metal ještě. Půlku aspoň z tohle. Furt jsou těžký, ale furt tam dojdu, takže pohodička, uděláme si sekirku, půjdeme si udělat pec a tady tyhle ty věci. A hele, to dám asi taky sem, sem, tenhle metal můžu taky sem. Tak, weapon, tohleto, pojď mílí a dej mi sekirku a určitě si vemu jeden spike. Šup, tak, parádička. Bolo si tady necháme. Tak hele, pike máme taky. Celink si dáme na pětku teďkom. Šoupneme ho sem. Tak, super, super, super. Tak, teďka si ještě mi napadá, vememe tady, kde máme toho spina, tady. Pojedeme na další projišťku, na nějaký kámen mírně. S tím, že do příště si asi tejmu nějaký zvířata. Tak tady jsme takhle úplně nahnus samotní. Co je tady tohleto? Jo, to je malý listrouš. Toho teda teďka nepotřebujem. Vyvine papaka nám pošel. Nebo respektive byl brutálně zabit. Takže tak, hele, super, 70 toho. Pojď, můžeme postavit forčku. Forge nemůžeme, 125 šutrů potřebujeme. Tak to asi si myslím, že zmákneme tímhletím malým kamínkem. Postavíme forčku. Šup, pojď. Paráda. To si myslím, že teďka budeme mít úplně na klid. Tak, máme na forčku. Ukaž.
Forčka, jasně, máme na forčku, krásná práce. Tak, super, teďka budeme potřebovat mortál, pestl a na ten potřebujeme 65 šutrů, máme 42. Já opět mírně popoběhnu. Tak, šup, pojď tady. Kámo, vezmem ten šutr samozřejmě celý, počkej, na ten celink se bude hodit. Tak, pojď. Mortál. Tal, pestl. Super, takže takovýho z toho základu už máme teďkom všechno. Tak, super, super, super. Tak jo, ale vezmeme jedničku do hnápy. Přeskočíme tady na našeho spinouše. Pojď, kámo. A jdeme dál se podívat, co tady máme. Jestli tady bude nějaký kamínek, popřípadě nějaký dřevo, aby jsme si mohli udělat ještě nějaký ty celingy. Mě to totiž nedá, já to chci dodělat. Ale já v sobě mám možná nějaký dřevo, ale možná dřív než to bychom mohli dát dory. Počkej, wooden door. Ale já bych chtěl, počkej, tak ty se ještě musíme naučit. Takže, dej mi dory. A co to je, to jsou tyhle ty a já bych prosil tady tyhle ty. Tak, super. Rayfons můžeme, akorát dvoje. Super. Super, super. Takže to máme taky. Takže máme vykraftěný dvířka. Tak, kde tady máme nějaký další šutr? No, mrkneme na to. Takže, šup. Tady máme nějaký kamínek. Trošku to nahážeme do toho spina. Pozor, kámo. Tak, plnej masa, což je paráda. Tak, teď pojď sem. Naskočíme tady na frajera a jedeme dál, jedeme se dál podívat kolem toho našeho ostrova. Jestli tady nebude nějaký třeba zajímavý dino, nebo něco, co by se mohlo hodit. Tak, pojď sem. Šup. Jajajajajaj. A mě tyhle ty začátky docela baví, jako. Nepříjemný je, že jsme prostě přišli o všechny ty diny, protože to vám strašně jakoby zpříjemňuje ten začátek. Tak aspoň tady máme teďka tady našeho fešáka spináckýho. O kterého jsme nepřišli. A tady tohle je takový docela uzavřený ta jeskyně, takže věřím tomu, že tady bude takový trošku klídek, no. Jsem se rád dostat jenom jakoby pár vstupama, ty jsou teďka zadělaný, myslím. Pokud se nepletu, doufám, že se nepletu, abych potom nebyl za blbouna. Takže tak. A pokud nejsou teďka zadělaný, tak v nejbližší době asi budou, si myslím nějak asi. Uvidíme, jak to s klukama vyřešíme. Navíc, jako jak říkám, je tam ten nový projekt, který prostě je docela fakt zajímavý. Ojojoj, tady vidím něco, jak se to tady hemží. Něco menšího, tady. Dva diláči, jo. Tak, potehoši. Spawnuje se tady i, nevím, jestli jsem to říkal, ale asi jo, že tady spawnuje i Rex. Dneska jsem ho tady viděl, když jsem tady chviličku hrál. Tak jsem viděl, že tady normálně spawnuje Rex, tak jsem musel oddělat. Tak. Pojď, kámo, ještě nějaký kamínek mi dej. Super. Tak. Je tady něco takhle? Je tady, že? Jakou ty máš nosnost, kámo? Jenom 560, no to do toho taky moc. To do tebe taky moc nedám, kamarádičku zlatý. Ale tady jsou nějaký šutry, tak se přemístíme asi sem. Po čem tady šlapem zase? To je želva nebo nějaký takový podobný nesmysl? No jo, želva. Želva, želvič. Tak, šup. Je tady docela tma, tady v tomhletom úseku. Mesopité kus level 3. Hej, malý opičník. Tak, hele. Hodím semka tyhle ty věci a asi to vycraftíme rovnou a půjdeme si udělat asi takové věci jako luk. Postavíme si tam ten mortál. Ale škorpion. Tady je fakt všechno, teda jako musím říct, tady v této jeskyni. To se mi docela líbí. Pojď. Tak, tady nějaký dřívko. Ale je zajímavý, že ten se teda hejbe, ten škorpion. Oni asi jsou jenom na určitých místech. Jestli je tam nějaký buk, já nevím. Takhle, jenom 100 dřeva, ne, 150, OK. Tak tady ještě vezmeme ten kamen a půjdeme se vrátit. Protože budeme potřebovat asi něco málo sníst. Snad se nám podaří to dodělat. Úplně se mi tam nechce takhle nechávat, nevím proč, prostě nechce. Tak, šup. Kámo, ty jsi takhle těžký už, jo? OK, tak to udělám jinak. Pojď sem. Dej mi ještě nějaký ten kámen.
Tady nějaký dřevo. Kameny, kameny. Tak, teď doufám, že nepřijde něco, co by mě chtělo zabít. Takže cylink. Kolik jich můžu dělat? 3, jo? Tak to teda... Mise docela neúspěšná. Dáme mu damage nějaký asi. Tak, akorát se budeme moc pohnout, což bude docela příjemný. Tak, šup. No, parádička. Tak, zaběhneme tam k tomu našemu domku. Já tam asi fakt potom poladím nějak ty. Tu rampu nebo něco, abych tam ty celinky dodělal, aby jsme se tam mohli v klidu zavřít a v klidu se vyspat. Tak, jinak tady tohle je fakt jako pěkný, ten ostrov, nebo tady tahle ta jeskyně. Takže tady se určitě zabydlíme. Minimálně prostě na pár dílů, než se asi vrátíme na naši pláž. Já tam na ten ostrov se chci vrátit samozřejmě. Ale vůbec nevím, jestli tam ještě vůbec někdo hraje. Teďka jsem se o to nějak vůbec nezajímal. Dívejte, je Karno. A tam už běhají ti raptoři. Ti neběhali a teď už běhají. A těch tady je teda další, dívejte. Tady je Karno, tak ho hnedka strouhnem. Ať nás tady neobtěžuje, 25. Ale dívejte. Tady ankyláči vyřešili raptora. OK, my si necháme toho spinouše vepředu, oni myslím. Hleme se, dívejte, další raptor. Co tady, co si nahání. No, tak tady možná budu muset udělat ještě nějakou ohradu. Jo, on jenom zabíjí pro zábavu, jo? Ty to ani nesežral. To je dobrý bodec teda. Tak by potom mohl přijít tady se podívat na našeho... na našeho fešmena. Doufám, že na neutrál, Lukáš. Asi jo. Asi jo. Ne, na pasivu je, počkej. Tak to ne teda. Kámo, na pasivu ne. Na neutrál, buď. Tak jsem se do něj zasek. Ne, nezasek, já jsem tak těžkej. Tak co vyhodíme ze sebe? Asi tohle. Jo, my máme ještě nějaký šutřík. OK, tak já si vezmu jenom potom nějaký dřevo. A zkusíme toto. Zkusíme to nějak pořešit. Doufám, že nepřijde ten raptor zatracená. Hele. Pojď, pojď, pojď. To bychom možná mohli dát, ne? Ne, počkej, počkej, na pětce. Tak. Nahoru. Paráda. Pět, pět. Ještě jeden, tady chybí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no tak 6 jich mít asi nebudeme, ale už to není tak daleko. Takže, co my tady máme dál, co jsme si chtěli dát? Hele, forčku, mortal pestle, takže 5, to si dáme pěkně tady hnedka vedle. Šup, 6, ten malinký tady prdík si dáme tady. Tak, paráda. Šup, teď nějaký ty dvířka. Tak si dáme tady na 5 pěkně. Hop. Tak. Tak je to. Tak vybereme něco, nějaký to dřevo odsaď ještě. Hele, dřevo, šup, šup, šup. Ještě nějaký. Jsem těžkej, takže se nepohnu, Takže, co odsaď vyhodíme? Vyhážeme si semka ty flinty asi. Možná bychom mohli vyhodit toto, usehnu. Furt se nehnu. Takže, šup, ještě pade dřeva, usehnem. Tak, mírným šoulavým krokem se doplížíme tady k našemu spinovi. Hele, já mám taky levílek, takže počkej, to si dáme, asi si ho dám do nosnosti teďka, protože to teďka budeme trošku potřebovat možná zas. Takže by se to nějak extrémně zrychlo, to vůbec. Tak, potom ještě udělám jednu věc, jak bude ten dino na ten neutrál, nebo na ten neutrál. Tak kdyby tady něco pobil nebo po něčem běžel, tak já si nastavím, aby si dal na mě follow, aby se ke mně vracel. Ale 4 celingy. Ší, to vypadá nadějně. To vypadá nadějně. Jak se má tak těžké, se nehnu. Šup. Ještě jeden udělej, tak už je to lepší. A ještě jeden. Poslední, tak super, už si můžeme jít zasprintovat. Tak, šup, pojď tady. Dvířka. Otevřeno, zavřeno. Tak, hele, pojď. 5, 5, 3. Uši. Jeden celink. Chybí jeden celink. No tak, takhle to přece nenecháme, ne? Takže, pojď. Tak, já vyběhnu tady na to, ale teď jich tady pár zničím, což teda asi...
Nechám tam samozřejmě tady tyhle ty, no, jak se to jmenuje? Tohleto, víte, co myslím, no, ty pilíře. A udělám to tady hnedka od začátku. Hop. Tak. Hop. A ještě jeden ten teďka musím postavit, ne? Kaš. Celink. Jasně, že můžu postavit. Tak. Hele, zase je tady zima. A já nemám nic k jídlu. Máme tady něco ještě v tom vohínku. Počkej, kde to bylo? Tady. Tady byl vohínek, který tady někdo postavil. A já tam mám 24 masa. Paráda. Hop, hop, hop. Najíst. Tak, poslední celink a máme vyřešenou novou budovu. To mám radost. To se pěkně podařilo. Tak, doufám, že mi zbyl nějaký šutr ještě na ohniště. Šup. Tohle to zavřeme. Tohle to taky zavřeme. Já tady potom asi udělám nějakou ohradu na toho spina, aby semka na něj jen tak něco nemohlo. Ale on tady vydržel docela dlouho sám, takže si myslím, že teďka ten jeden, dva dny přežije taky. Tak. Hele, super. Teďkom, co chci udělat je to, že tady máme ještě, když jsme tak u toho stavění, tak tady jsme měli někde ještě skříně, už vykraftěný dopředu. Ale kde? Ale kde? Tady k 7 skříní ještě. Takže ty si taky tady někde postavíme a ty postavíme směrem sem. Hop, 5. Tady je fakt dobrý, že pro vás můžu natáčet i jakoby když je venku tma. Protože tady je pořád světlo, nevím jak je to možný, ale je to tak. Tam září nějaký ten plynový oblouk, jak jste mohli vidět. Já vám to ještě potom půjdu ukázat asi. Tak, jinak blíží se nám konec náboru do tribu. Protože už bude, zítra bude pátek, já to zítra nějak sečtu, podívám se na to, co tam je. A mrknu se na ty jména. S tím, že ty divoký karty, teda ještě pro vaši informaci, ty, který to zajímá, tak samozřejmě, nebo takhle, rozhodl jsem se, že budou dvě. S tím, že pak si s váma domluvím nějaký pravidla, jak to bude fungovat a co se může stát v případě, že to budete nějak porušovat nebo něco takového. Takže asi tak. Leďme se. A to by mohlo být. A počkej, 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 ještě si chci udělat. Ještě bych tady někde měl mít určitě ten shooter, ten jsme dali sem. Já si tady pak asi nějak jako přehážu, rozumějíc. A potřebuji campfire. A co nemáme na campfire? Flinty. Tak to teda pěkně kecáš, protože flintů máme dost. Ty máme tady. Takže pojď. Campfire. Super. Tak, parádní práce. Ten bude za chviličku hotový. Nádhera. Tak hele, 5. Dáme si ho tady někam k posteli. Tady k těmhle těm fungujícím věcem. Tak. Super. Mám u sebe nějaký maso, ještě 16. Paráda. Tak, dej to vypíct. Trošku si tady zatopíme v domečku. Tak, to je další věc. Tady pak asi udělám nějaké rozčlenění, aby to nebylo tak hnusný. Tady jsme to mohli nějak přepažit. Tady nějaký vstup. Uvidíme, jestli na vrchu uděláme nějaký pro liny nějakou přistávací rampu. A já furt lezu ven a to dělám blbě, protože já bych si teďka chtěl udělat určitě luk, takže pojď. A můžu já kuš? Můžu já kuš, ne? No jasně, že můžu kuš, tak si proč bych si dělal tohle, uděláme si kuš rovnou, ne? Tak hele, šup. Tady nějaký dřevo bude, ne? Takže tady. Ranget, a co potřebujeme? Fiber. A tady máme u sebe, ne, myslím, jasnačka. Tak. Enjet, fiber. Vykraftíme jednu kuš, víc jich potřebovat asi nebudeme za začátku. A já to bude jenom jakoby na uspávání. A uděláme si ještě nějaký šípy, jestli budeme moct. Jajajaj, tak pojď kámo na pětečku. Tak a můžeme ještě mít nějaký ty šípky, asi by se mohli, ne? Šup, tady máme ještě toto. A tady by měl být někde fiber, pokud se nepletu. Jasně. Tak, už se tady začínáme trošku rozhlížet. Hele, 100 plus, 108 šipů ještě vycraftím. Tak, přesunu se tady pěkně, a ať mě není zima. Zavřeme za sebou dveře. Tak, šup. Tady vezmeme spina, pískneme na něho na follow.
Ať je. Šup. Tak. Tady kousek dál od ohně se uspíme. Takže jo, dívejte, já se tady s vámi rozloučím, my se určitě uvidíme v dalších dílech, takže mějte se moc hezky a jak říkám, příští díl asi bude o tom, že už bude tady nějaký nový člen s náma. Takže jo, mějte se moc hezky, zatím ahoj.